Aleš Pulpán, po postupu Hradce Králové před Uherský v Final Four, tak jak byste zhodnotil to čtvrtfinále? Tak ten první zápas, tam byla velká výhoda, že my jsme vlastně hned první střídání dali góla. Pak jsme přidali další tři, takže to bylo 4-0, oni si vzali time, nestihli na to zareagovat. Byli jsme potom na tom trošku fyzicky líp. Ten druhý zápas, tam to dlouho bylo 2-1, 3-1, ještě se zkusili trošku nadechnout, ale jak říkám, myslím si, že jsme na tom byli trošičku fyzicky líp, trošičku líp muslařsky a to asi dneska rozhodlo. V tom prvním zápase se rozhodoval hnedka asi na začátku, když jste dali ty 4 rychlý góly. Přesně tak, tam to je pak hrozně, hrozně moc těžký, když ten soupeř jde 4-0 něco dotahovat, protože vlastně oni se do nás musí tlačit a my akorát z toho těžíme, necháme chvíli hrát a pak ještě třikrát trestáme. Je to hrozně těžký. Šli jste do toho druhého zápasu i psychicky třeba na koni než soupeř, pomohlo vám to? Určitě, tak bylo to 9-3, tak jsme si říkali, že bychom asi byli hlupáci, kdyby jsme to už nedotáhli. Ale samozřejmě jsme věděli, že oni to prostě ještě zkusej, že to skoro se nepočítá, že to je smáznutý a naštěstí se to povedlo. Zase jsme zlomili tím čtvrtým gólem a povedlo se nám dát dneska 10. Přesto myslíte si, že se ta série lámala už v tom prvním zápase? Rozhodně.